Nazdaj, neděle, 21. července, hodin, skoro přesně 9 večír a my jsme, nebo ne, my, vy určitě ne, ale já jsem tak trochu zapomněl, že jsem vám taky něco slíbil, že jak si proběhly nějaké odměny, o které jste si měli napsat jako hovado a... Já jsem pak nějak už to neřešil a už je to docela dlouho, takže je asi na čase to nějak dořešit. Když já jsem tady otevřel svůj YouTube kanál, otočíme si kameru, já vás namířím na televizi a vyberem tam spolu. Spolu, abyste věděli, jakým způsobem to budeme vybírat. Je to úplně jednoduchý, jsou to odměny, nejsou to výhry, takže já vás otočím a spolu to vybereme. Ty lidi, ty z vás, kteří jupí, to vyhrajou, ty vole, jak to budu muset poslat. Tak, mě nevadí, že to eh, vyhrajou, protože to nevyhrajou, dostanou to na, jako odměnu. Mně nevadí, že dostanete odměnu, mě jenom se že to musím posílat. <laughs> Ale já to přežiju. Já to pro vás udělám, ať chci nebo ne. Jo? Ještě se zastavíme u jedné věci, jsou to přece jenom odměny pro kraftí a spousta z vás na pro kraftí videa nekouká. Tak jsem chtěl jenom říct, nicméně vlastně to už jsem říkal asi ve dvou videích, ale já tak nějak doufám, že tady bude koukat trochu víc lidí než na běžný pro kraftí videa, ale jestli ne, tak nevadí, dozvíte se to po šestý. Chtěl jsem jenom říct, že říct, že Uh, už jsem před nějakou dobou si psal s klukama z Procraftu a řešili jsme náhradní díly, protože spousta z vás se mě na to ptala a mě to samozřejmě také zajímalo, jak je to s díly. Takže oni za prvé některé díly mají skladem, protože opravují uh, případně rozbité nářadí který je v záruce, ale i který už není v záruce, takže ho opravují, tudíž díly mají skladem. Určitě ne všechny, ale mají některé díly skladem. Tudíž zboží v záruce. Pošlete ho jim na adresu, kterou mají napsanou na e-shopu a oni vám nářadí v záruce opraví. Když je to neopravitelný, dají vám nový, samozřejmě. A když už to bude po záruce, tak můžete nářadí úplně stejně tak jim poslat na servis, na opravu. Oni vám ho opraví. A kdybyste si náhodou chtěli to nářadí opravit sami, tak to taky není problém. Oni jenom nemají zatím vytvořené nějaký, jako by řekněme, e-shop na tohleto nářadí, na tohle náhradní díly, ale psali mi zatím, že ho nemají, zatím, tudíž, možná, že se to rýsuje, to mě by to hrozně bavilo, kdyby měli jako e-shop, kde by bylo tohle to všechny ty náhradní díly. To bylo super. A nicméně teď to funguje tak, že jim zavoláte, on napíšete a oni vám ty náhradní díly pošlou. Buď je budou mít skladem, anebo si je budou muset objednat z čajny. Každopádně náhradní díly na všechno jsou k mání. Pochopitelně se může stát, že když Budete mít nějaký jejich nářadí, jedno jestli teď nebo potom nebo jindy, který už bude jako v té době, kdy ho chcete opravit, nějaký starý, v uvozovkách starý, a už bude další, třetí model toho samého nářadí, že možná se stane, že ty náhradní díly nemusí být mání. Pochopitelně to se stát může, ale na většinu věcí prostě nářadí, na většinu nářadí prostě náhradní díly budou. Teď už otočíme kameru a jdeme se tam. Juk, juknout, juknout. Tak snažil jsem se vás naladit co nejvíc. Samozřejmě tady takhle uvidíte v odraze svého nejoblíbenějšího plantážníka. Sorry, vole, no nic s tím neudělám. Ale my se na to jdeme kouknout. Jo? To jsou videa, které jsem nahrál dneska. Landhaus a hulová bruska. Ta, e, ta bezuhlíková, která je jako dost zajímavá. Nicméně my se posuneme v čase. Jo? Tady je akuvrtačka, kde, tyfle, jako vážně, jo. tady je akuvrtačka, kde jsem avizoval, že někdo dostane tu akuvrtačku předtím, je to takový smutný, ale je to tak. Tak hele, teď se tady podíváme, kdo je členem kanálu, jo, tady je Jirka, ale já už jsem to čet, jo, nechce, nechce akuvrtačku jako hovado, Mám udělat radost někomu jinému, jo? takže se posuneme dál tady máme druhýho Jirku. Jirka H, to je starý hasič, to je hasič dobrovolný a on tu za mnou jednou byl, není to tak dávno, proto mi tady za to děkuje, ale zatím to nepovažuji za to, že bychom se nějak osobně znali. Jednou mě navštívil, potřeboval náhradní díly na kuvrtačku do Parkside, já jsem tu starou mrtvolu jednu měl, takže jsem mu ji dal. Takže si myslím, Jirko, že už ji nemusíš opravovat, dostaneš tady novou, jo? chci jako vrtačku jako hovado, napsal to pěkně. Já jsem akorát stihnul od Jirky zjistit, že pracuje na pile, na katru přímo. A já jsem se, ale tam samozřejmě zaměstnané, já jsem se ptal, jestli by třeba nešlo domluvit s panem majitelem, že bychom tam natočili třeba nějaký krátký video, protože je to nějaký opravdu starý katr, nějaký krásný kus. A my tyhle ty mašiny máme rádi, nicméně si úplně nemyslím, že to dopadne. Oni ty majitelé těch věcí asi neradi, když bychom tam točili, no, takže, ale je to, je to škoda, my bychom se na to určitě rádi koukli, milujeme starý katry. Takže prosím tě, Jirko, vozvi se mi, jo, protože, jestli si dobře pamatuju, tak žádný další člen tady už není, jo, jak jsem říkal, prostě, když se tam objeví člen, tak to prostě musí dostat člen, jo, ale samozřejmě nebudu členům dávat to nářadí do, do nekonečna. Jo? Za chvilku přijde doba, kdy už všichni členové něco dostanou a pak přijde, přijdou na, řadí, na řadu ty ostatní. Takže když nejste člen, nebojte se. Ono, ono na vás taky dojde. Tak teď se zase posuneme jinam. Tady je ta vrtačka, tu jsme vyřešili. Tady máme úhlovou brusku. Tak, úhlovou brusku. Kdo tady je? Marfi, ten byl tady vtipný, jestli si je dobře pamatuju. jo? <laughs> že, s tou návštěvou, ano, že s tou návštěvou počká, aby jsme se neznali osobně a mohl taky něco dostat. Uh, Marfi, no, jo, již je to těžký, no, ale, hele, ale podívej, Jirka u mě taky jednou byl a taky teď něco dostal, jo, tak, tak uh, já myslím, že to nemusíš až tak zdržovat, tu návštěvu klidně můžeš přijet. Když budeš jezdit každý víkend, tak už asi nic nedostaneš, jo, ale jedna návštěva přece není problém, ne? Tak, teď je tady -čavas čong Čongor, jo, to je úžasný jméno. Chce rozbrus jako hovado, jo, ale když je ze zahraničí, tak si ho radši koupí sám. Hele, prosím tě, já, já protože seš člen, tak já ti ho pošlu i na Slovensko. Takže mi prosím tě se ozvi a já ti ho pošlu, jo? Seš tady jediný člen, kromě teda vtipného Marfyho samozřejmě, který, který to nechce. A protože to tady nenapsal samozřejmě, ale ty chcem rozbrus jako hovado, tady máš, tudíž není důvod ti ho nedat. Ano, já jsem sice asi něco říkal, že bych asi to nechci moc posílat na Slovensko, ale ty seš člen, u tebe je to jiný, chápeš to? Navíc máš tak úžasný jméno, co <laughs> se nedá zapomenout. Tudíž, taky se mi ozvy. No a jdeme na poslední. Uh, rozbrus a pak tam byl, jo, tady ten jump starter. Já už jsem úplně zapomněl, tyhle, co jsem to vlastně chtěl rozdat. Hele, tady je Minotaurus, jo, jeden člen. Člen sedm měsíců. Jo, pak je tady druhý člen, Petr Stojan, deset měsíců. A byl tu ještě jeden, no ten ne, ten nedostane nic, ten se mězí každý druhý víkend, já už jsem mu to tady taky napsal, jo, že ne. A e, jo, a tady je ještě jeden člen, jo, jeden měsíc. Dragis. E, víc členů tady není. E, tudíž, tady jsme měli sedm měsíců a tady deset. Já si Petra Stojana dobře pamatuju, protože píše komentáře a navíc je to asi jeden z těch prvních, jeden z těch prvních členů tohoto kanálu, který zatím vůbec nic nedostal. Tudíž, Peťané, ty kluku ušatej, máš tady ode mě ten jumpstarter, takže se mi taky ozvy. Jo, jak se ozvat, to si řekneme za chvilku. Já se tímto samozřejmě tady omlouvám Minotaurovi a stejně tak se omlouvám Dragisovi, jestli si to dobře pamatuju. Ano. Ale nebojte, i na vás dojde, protože rozdávat toho budeme víc. Takže kluci, koukejte, sledujte videa a, a všechno bude. Protože zásadní je, kdo nečumí na prokravtí videa, ty vole nic nedostane, to je jasný. Já to jinde neříkám, pouze v prokratí videích. A protože mají poměrně malou sledovanost, tak to je důvod, proč vlastně je tady tolik těch, tak, tak málo těch komentářů. Jo? Proto to chce tak málo lidí, předpokládám. Takže tím jsme asi tady totálně skončili. Nicméně odměny odměny by měly být, já otočím kameru, aby jsme, abych na vás mluvil normálně, a ne tady z odrazu. Jo? Já, já jsem se vál zase dneska pod pežotem, tak jsem takový rozčepířený, řekl bych. Jo? Těch odměn by mělo být víc. Já už jsem o tom několikrát mluvil. Já mám spoustu věcí, které, které bych vám dal. Problém je v tom, že v tom stěhování, jo? že já jsem spoustu věcí prostě odvést na ten barák, protože se mělo, jsme se měli stěhovat už někdy před rokem a byl to hrozný fofr a jsou tam prostě někde narvaný, napraný, schovaný e, a upřímně já už ani nepamatuju, co všechno jsem vám chtěl jako rozdat, ale vím, že jsem chtěl něco rozdat, ale já prostě, já nevím ty vole, no, nevím, nepamatuju si to. Mě teda taky štve, že nemám čas spravovat to nářadí, co jsem si navozil e, ze sběráků, protože to byly všechno značkové mašiny, protože já jsem Číňany ze sběráků asi nebral moc, já jsem bral jenom ty značkové věci. A byly tam pěkné věci, ale všem něco bylo a já prostě nemám často zpravovat, protože ty bych vám taky asi dal tyhle věci, já to asi moc nepotřebuju zase tolik. A, ale těch věcí bylo víc, takže dočkejte času, jako husa klasu. A, a určitě těch věcí budeme rozdávat víc. Já se tady stále zamýšlím na tou jednou věcí, kterou mám tamhle ještě, kterou už jsem vám ukazoval, kterou jsem taky dostal už nedávno na točení video a já jsem to doteď nepoužil. Jo? Takže nad tou taky fuj přemýšlím, že bych vám dal, ale pořád jsem na to nějak ještě, ještě jsem asi nedozral. Jo? Takže teď, jak se mi ozvat? Ozvat. Určitě ne do komentáře pod nějaký video, to nebude fungovat. Pod každým videem je odkaz na Facebookovou stránku tech kanálu. Takže v nejhorším případě ne v druhém nejhorším případě mi, mi napište na Messenger, ale protože víme, že Messenger je totálně nahovno a kolikrát nechodí vůbec upozornění. A to není nedělá jenom mě, to dělá sekře, čumíkovi každýmu je to nespolehlivý. E, takže v druhém nejhorším případě mi napište na Messenger. E, v tom nejlepším případě na facebookové stránce tech kanálu je odkaz na můj WhatsApp. Napište mi na WhatsApp, úplně nejlepší napsat mi na WhatsApp. A kdo by byl, pro koho by to bylo úplně jako utopický tyhle ty dvě věci, ať už WhatsApp nebo Facebook, tak úplně při nejhorším prostě na mail, jo. Ten je taky pod každým videem. Takže na mail, ale to buďte připraveni, že to bude chvíli trvat, protože já na mail chodím v zoufalství tak jednou týdně, když potřebuji vždycky vymazat všechny ty kraviny, co mi tam chodí neustále, furt ten spam, kterýho se nemůžu zbavit, takže doufám, že si, ho všim, že si toho všimnutí, toho vašeho mailu mezi těmi všima hovadinama a ale asi jo. Takže to je ono. Nicméně, hele, tohle video už totálně končí, já myslím, že mělo končit už před pěti minutama minimálně. E Tudíž já vám přeji, aby... No já vám nepřeju nic, ty vole, co bych vám měl přát, Co <laughs> rozdal věci, nic vám nepřeju. Jo, dobře, tak já vám pokřuji. Ať vám to nářadí funguje, jo, vám třem. Ať se vám to neposere, nemusíte to posílat na, na reklamaci, což se prostě může stát, ale my tomu věříme. My tomu věříme, že to bude fungovat. Tak jo, tak to už je pro dnešek fakt všechno. E, víc nebudeme řešit. Kdo schlít video až do konce, tak za to děkujeme. Určitě děkujeme těm, co mají odběr a co ho nemají, tak ho zakliknou. Taky děkujeme členům a taky děkujeme těm, co se členy chtějí stát. Protože vám v tom nikdo nebrání. Vítá. No a teď tu už je všechno. Tak se někdy pa.